Další etapa nás zavedla z moravského krasu do ještě krásnějšího prostředí, tady na Valašsko. A já se tě, Láďo, zeptám. Vlaďo, že jo? Jo. Vlaďo, já se tě zeptám. Co si mám vlastně představit pod pojmem moravské pískovce? To je ale teda hodně složitá otázka teda. Všichni si myslí, že ty pískovce jakoby se nějak podobají těm českým, ale v podstatě to jsou skální výchozy na hřebenech kopců, podobně jako tady tento. Většinou se leze na skalách do 15 metrů. Historie tady byla taková hodně svojská, takže vlastně z nějakého pískovcového lezení nezůstalo vůbec nic. Dělali se lezy normálně z kobovačky. Dělali se cesty, potom se začaly dělat cesty z hora, protože tady se nedá v podstatě rozumně vrtat. To hodně tvrdá skála, na druhou stranu rajbasy, které se dají vylézt tady, tak si myslím, že se jakoby ve skaláku vylézt nedají. Naštěstí to u nás vždycky bylo tak, že ať šlo magnézium, ať šlo o cesty z hora, ať šlo jakékoliv jakoby novoty, které se nelíbily našim starým, tak naši staří nás nechali být. Jo, vždycky prostě to brali tak, že lezete těžší věci a my vám do toho nebudeme mluvit. Nebyl prostě někdy nějaký generační boj, vy vlastně postupujete nesportovně. Jo? To nikoho v podstatě nezajímalo. A to je taková, i souvisí prostě tady s tím krajem. Mně to v podstatě bylo i jedno. Jo, prostě Ostraváci se taky s ničím nematlají, tady se taky nikdy s ničím nematlá. Takže vlastně ani tohle nikoho nezajímalo a my jsme si to začali dělat, jak jsme chtěli. A jinak teda magnézium ano. Ale no. Dojišťuje se jenom smyčkama, ne? Jakoby žádný mechanický vklíněnce, nic takového. Dojišťuje se jenom smyčkama. Ještě byly kdysi takové mýty, že u nás se můžou používat vklíněnce. Na některých oblastech by to v podstatě asi možná i šlo. Ale ta skála mění svoji kvalitu jako metr od metru. A v podstatě někde v nějaké spáře založíš frenda a půl metru dál by si s tím frendem udělal za 5 roků hnízdo. Takže jsme to zatrhli. Tohle je jediné, co jsme opravdu zatrhli, že kovové vklíněnce ne. Kolik je těch oblastí? Cirka 30. I s chřibama. Jako to, on se to táhne od Kyjova a končí to v podstatě Valašským Meziříčím. Ty jsi taky mimo jiné teda tvůrce průvodců. Jsi grafik? Jo, já jsem teda vystudovaný fotograf. Ty všechno děláš sám? Nebo no. Jak to probíhá? Protože že jo, ty oblasti jsou strašně rozlehlý, daleko od sebe, že jo? No, tak samozřejmě si to sám neděláš, protože bez těch místňáků to nemáš nárok udělat, jo? Ani ty aktualizace se nedají udělat, nejde to prostě. Ale jinak jakoby všechno, jako, když už tam potřebuji fotografie, většinou mám svoje, občas si vezmu něco od Pepeho. Jako ty nákresy děláme sám, to je, jak říká můj jeden známý, se stal lezeckou celebritou kvůli tomu, že umíš kreslit, tak samozřejmě má pravdu, protože já jsem nikdy nějaký velký jako lezec nebyl. A trochu i fotit, ne? No, vystudoval jsem fotografii, takže to tak matlám všechno jakoby dohromady.
Jo, tohle je taková jedna z zapadlejších oblastí, která, na kterou moc lidí nechodí, ale je v podstatě charakteristická jakoby, pro ty naše skály. Jo? Že v Příběh taky prostě ty skály jsou všechny, oni nejsou na takových ostrých hřebenech jako tady tohle, ale jsou vždycky to prostě na kopci. Jo? Není to v dolině, není to prostě, nejsou to žleby, ze kterých prostě lezou pískovcové věže. A že nejvíc profilákové samozřejmě jsou ty čertové skály, Kozel a Lukov. Je to všechno takové obliny. Málo kdy chytneš jako normální chyt, je to takové vymrdané, no. Krásný krok u té skoby. No a kdybyste třeba měl něco, co třeba bys chtěl říct, no. Třeba jezděte nebo nejezděte. Nejezděte sem. Hlavně sem nejezděte. Ne, serem na to, jen si to dobré. Já už jsem toho teďka v poslední době navykládal tolik, že už je to jedno. Jo, předsedu vrcholové komise dělám kvůli tomu, že jsem největší blbec, který prostě je ochoten to dělat. K tomu nemám co dalšího dodat. Ještě větší blbec, než jsme doufali. Takže jo, my jsme si původně mysleli, že když založíme vrcholovou komisi, takže nám svaz dá peníze na to a matroš, aby jsme, no hlavně matroš, jo, nám nešlo nic jiného, že nám koupí vrtačku, že nám dá materiál a že my budeme normálně přejišťovat férovýma borhákama, které někdo vyrobí v Raveltiku, posléze v Singáči. A budeme to zalepovat, lepit normálním lepidlem, které prostě někdo vyzkouší a že to bude prostě všechno dobré, jo. Jenom, že postupně se to zvrtlo na to, že s tím nějaká byrokracie je třeba, což člověk nakonec musí respektovat, protože ten svaz do toho vráží nemalé peníze, jo. No jenomže mně už přijde, že vlastně teď už jsem mě spíš úředník jako než lezec, jo? Protože teď řešíme prostě věci, které už opravdu fakt si dám práci a jedu klidně vlastně na Kokořínsko na CVK, protože tam vlastně chci být. Protože se řeší úpravy pravidel, které by nás nějakým způsobem aspoň trošku ne vyvinovali, ale aspoň zmírňovali naši jakoby odpovědnost za ty jištění na těch skalách, kterou jsme ve chvíli, kdy jsme prostě to jakoby vyměňovali, tak jsme vůbec netušili, že by něčemu takovému mohlo někdy dojít, jo. A najednou prostě jsme v té situaci, kdy se můžeme dostat do fáze, kdy prostě půjdeme normálně k soudu za to, že s někým vyběhne nějaké jištění a do toho by než se vyšetří, že to není naše vina, tak normálně můžeme být obžalovaní z nějaké nedbalosti, jako jo. Tak se teďka nějak řeší a nevím, jestli se to vyřeší, jo, ale prostě založili jsme vrcholovou komisi a mysleli jsme si prostě, že to bude takové jako, že paráda, jo. Normálně odvedeme práci, uděláme prostě pro ty lidi tady
vyzrušíme ty smrtě těch starých sviní, co tady jsou na těch skalách, dáme tam pořádné borháky. No a já jsem se necítil na to, že bych se měl dělat předsedu vrcholové komise. Protože jsme si mysleli, že za tady tuhle oblast tady prostě, nebo mysleli, tady jsou prostě daleko větší osobnosti, které to dokázaly v lezení daleko víc než já. Já vím, že prostě oni to nechtěli dělat, no. Nebo když to chtěli dělat, to dělali blbě. Tak to pak skončilo tak, že jsem to bylo normálně hozeno na krk a já jsem, přestože nějak moc systematický člověk nejsem, tak se s tím potýkám, no. A jako to nemusíš to vypít naraz, ale zjistíš... Nemusím. Zjistíš, že to je tak dobré, že to vypiješ normálně ještě jednu. Tak Vlaďo, já ti díky, tyvary, že jsi kejvnul, tyvary, tady na tu naši návštěvu. Jsem rád. Díky za tvá moudra, že jsi nás tady provedl, tyvary, moravskými písky. Tyvary. A no, co ti daří, no. No, to by taky, leze, no. Tyvary. Jako, já taky děkuju, já jsem se s tebou seznámil, protože takové exoty člověk potkává sice hodně, ale takhle velké už tak moc ne. A jestli pojedete na podzim do Nepálu, tak hlavně, abys to přežil asi. Tak dík. To je jako asi to, co nejvíce ti můžu popřát, ne? Jestli něco vylezete nebo ne. To je jedno. Já jsem. Tak čau. Je fakt dobrá. Ale úplně dobrá. Prolomím lištu, zaberu za dírku. V komínku srovnám bolavá záda. Krvavá spára si lokne mý krve. Na písku, vápenci, bazaltu, žule. Jedu sám, však kamarády našel jsem, co nutkání vzlínat mají zažraný v hlavě. Právě s nima navážu se na sisál. Každý den jiná oblast, kolem skal,